Ano, tamhle vidíme pana Ondru Zápotockého, který to teda dneska hraje v trikotu modrém od Red Bullu. Je jeden z jistů, který vůbec nejezdil a však se 2 hodiny rozcvičoval. Uvidíme, co je důležitější. Rozcvička či jízda. Jeho šlachy jsou tak protáhlé, že musí vyhrát. Ano, Ondra je... Ondra! Já nevidím. Kde je? Jo, Ondra první? To je! Ondra! To je! Ondra! Klidek! Pomalu, klidek! Máš to! Brutálně soustředěný výraz. Ježiš, to je zaběhat. Kde jsou? Nejsou, nejsou. Pomalu! Ondro, klídek, chill. Ježíš, to je zabiják. Hele, lidi, celý Vinohrady. Vinohrady, Žižkov, Ondra zabíjí. Slez z toho, někdo trmelce, kámo. Doskákej tam jak zajíc, máš to jak